Dobrý den, dovolte, abych vás seznámil se závěry dnešního zasedání stínové vlády. To nevymyslíš. Tak pan premiér se vrátí ze světa s ruksakem plným memorand o nákupu nových sedel, aby zjistil, že mu mezi tím vyhořela stáj. Ano, hovořím o tom, že jsme se dozvěděli nepřekvapivou zprávu, že máme suverénně nejvyšší ceny energií v celé Evropské unii, a to doslova do písmene z Eurostatu, Evropského statistického úřadu, což potvrdil Český statistický úřad. No a parodie pokračuje. Premiér Fiala si zjevně vybavil lehtivé chvíle našich fotbalistů a prohlásí, nic jsem neplatil a ta částka absolutně nesouhlasí. Ale tentokrát jde o více než o děvčata na pokoji. Tentokrát jde o ceny, ale rovněž o vládní spackaný boj s dezinformacemi. Proč spackaný? Tak vláda si nainstalovala vládního zmocněnce pro boj s dezinformacemi na začátku roku 2022. Ten začal činit. V průběhu roku 2022 až 2023 nás zásobovali PR týmy současné vlády smrští dezinformací, zejména z oblasti energetiky. Vzpomínáme určitě na nesmysly a lži o takzvaném norském plynu, o polských plynovodech, o tom, které zařídili taxonomii, nebo například výmluvu pana ministra Síkely, troufám si tvrdit dezinformaci, založenou na tom, že nejvyšší ceny energií, konkrétně elektřiny, za první pololetí roku 2022 způsobil pád Bohemia Energy. Ten efekt byl přesně opačný. Následoval spackaný plán vládního zmocněnce pro boj s dezinformacemi a následovalo to, že byl vládní zmocněnec pro boj s dezinformacemi vyhozen. Mezitím spolupráce úřadu vlády s médii, které jsou na hraně dezinformací, pochopitelně média, která podporují pětikoalici, do toho nálepkování o dezinformátorech, demonstrace a opět dezinformátoři a podobně. Proč to říkám? Nakonec udělá tady pan premiér průlom takový, že svým prohlášením zpochybní Eurostat, zpochybní Český statistický úřad, zpochybní energetický regulační úřad, zpochybní to, o čem víme už několik měsíců, ale hlavně udělá radost všem dezinformátorům, protože ti v tuto chvíli odšpuntovávají láhve šampaňského a cokoliv, co přijde z oficiálních zdrojů a nezávislých úřadů, tak věrohodně, v uvozovkách věrohodně zpochybní. Místo, aby si pozval na kobereček ministra průmysl a nechal si vysvětlit, o co se jedná, aby důvěryhodně vysvětlil, na čem jsou tato informace a tato data založená, no tak si pozve šéfa Českého statistického úřadu a místo, aby začal konečně něco dělat s cenami energií, tak naskakuje na marketingovou rétoriku energetických firem. Takže vypadá to, že premiér chce zasahovat do institucí, do kterých se za 34 let nedovolil zasáhnout nikdo. Je to pouze ukázka snahy o ovlivňování nezávislých institucí touto vládou. Je třeba říct, že jsme na vysoké ceny energií upozorňovali prakticky po celý rok 2022. Tvrdili jsme, že opatření jsou buď pozdě, anebo v horším případě nejsou vůbec žádná. Vzpomínáte si, jak jsme upozorňovali, že je třeba odpustit okamžitě platby za obnovitelné zdroje, případně pokračovat v tom, v čem začala tehdejší ministryně financí paní Schillerová, a to je sražení DPH na energie na nulu. Upozorňovali jsme, že se nevyužívá dotační rámec pro podniky a pro průmysl. Upozorňovali jsme na to, že cesta vede přes určení cen u výroby elektřiny přímo u výrobců. Upozorňovali jsme na to, že tzv. Síkelův jednotný úsporný tarif je jeden z největších nesmyslů, který zde byl v posledních letech připraven, tak je to podle toho dopadlo. Vláda se spoléhala stále na evropská řešení. Pan ministr Síkela jezdil na jedno jednání za druhým, které se to vyřeší na bruselské úrovni. My jsme mezi tím ukazovali na to, jak se zastropovávají ceny napříč Evropou v jednotlivých evropských zemích. Ukazovali jsme, že zastropování cen energií je na výrazně nižší úrovni než v České republice v okolních zemích. Na Slovensku, v Polsku, v Rakousku, ať jsme objektivní, jedině v Německu to nastavili výše pro spotřebitele, pro domácnosti, ale zase výrazně níže pro průmysl. Ukazovali jsme, že to bude mít negativní vliv na inflaci. A dovolte, abych připomněl ještě jednu věc při tom zpochybňování těch čísel z Eurostatu. Ona to totiž nejsou jediná data, která
signalizují to, že jsme na tom úplně nejhůř. My zde každý měsíc ukazujeme na barevných grafech výsledky šetření rakouské HEPI, takzvané Household Energy Price Index instituce. A jenom podotýkám, že Eurostat tvrdí, že za druhé pololetí jsme byli nejhorší v celé Evropě v cenách plynu a druzí nejhorší v cenách elektřiny. To zpochybňuje pan premiér Fiala. A co tvrdí rakouská instituce HEPI? Že jsme za první tři měsíce roku 2023, čili dokonce ještě novější data, třetí nejhorší v oblasti plynu a nejhorší v oblasti elektřiny. Co tím vlastně chci říct? Že ta čísla jsou velmi podobná a když se podíváme do této instituce rakouské na konci minulého roku, zjistíme, že to je prakticky stejné, jaká jsou data z Eurostatu. Takže toliko za mě a moji kolegové vám ještě popíší náš postoj ke zmatenému boji vlády s konsolidací rozpočtu, v tomto případě paní stínová ministryně Schillerová, a rovněž to, že u některých léků je situace už není natolik tristní a natolik extrémní, že spíš než v lékárnách je seženeme na inzertních serverech někde dovážené z Polska. No a neradostná zpráva přichází rovněž z oblasti psychiatrické léčby, která je před kolapsem. Děkuji. Také děkuji a poprosím stínovou ministryni financí paní Alenu Schillerovou. Dobrý den, dámy a pánové. Tento týden, tedy rok a půl od nástupu Fialovy vlády, pokračuje martyrium s názvem Pětikoalice, která začíná hledat úspory. Není překvapením, že jsme se stále nedozvěděli vůbec nic. Co ale víme bezpečně, je, že vláda naprosto rezignovala na komunikaci s trhem, že o daňových změnách nepřemýšlí v souvislostech a nemodeluje skutečný dopad na naši ekonomiku a veřejné finance. A v důsledku toho chystá opatření, která se naprosto minou svým účinkem. Typickým příkladem je záměr Ministerstva financí pod vedením Zbyňka Stanjury zvýšit DPH na stravovací služby údajně na 14% a v případě čepovaného piva dokonce na 21%. My jsme v úterý na rozdíl od pana Stanjury vyslechli zástupce restauratérů, kteří díky datům z pokladních zařízení disponují naprosto přesnými modely, co by tento náklad způsobil, a ty nám tam demonstrovali. A protože je vláda ignoruje, uspořádali jsme společně kulatý stůl, kde jsme o těchto modelech diskutovali. A závěr je naprosto jasný. Restaurace na venkově, kde je stále nejvýznamnější obratovou položkou konzumace piva, přestává ekonomicky dávat smysl. Propad do červených čísel, tedy pokud zařízení nepřejde do šedé ekonomiky. V případě restaurace ve městě by poklesl provozní zisk o 63%. Zařízení s roční tržbou 10 milionů korun by zůstalo v černých číslech, ale s provozním ziskem cirka 17 tisíc měsíčně. Opravdu si zástupci vlády myslí, že by za těchto okolností vybrali na dani z přidané hodnoty více? Zástupci gastrobiznisu zároveň představili alternativní návrh, jak by se mohli podílet na zlepšení stavu veřejných financí, čili nepřišli si jenom stěžovat. Ale tak, aby to nespůsobilo armagedon oboru. Je symbolické, že nikdo z pozvaných vládních a koaličních představitelů si neudělal čas, ani jeden. To je jedna ukázka za všechny, jak vláda uvažuje o konsolidaci veřejných financí. To, co opakovaně kritizujeme. Chybí komunikace, chybí strategie a vnímání hospodářských souvislostí. Ještě závaznější jsou Národní rozpočtovou radou v tomto týdnu potvrzené fabulace ve státním rozpočtu. Podle vyjádření Národní rozpočtové rady porušil Zbyněk Stanjura v letošním rozpočtu základní principy rozpočtování, bezprecedentně snižuje transparentnost veřejných financí a jeho kroky povedou k vyšším úrokovým nákladům. Mimořádně alarmující je stav způsobený chybějícími 50 miliardami příjmů z emisních povolenek, určených na dekarbonizační projekty prostřednictvím modernizačního fondu. Jen v důsledku tohoto šlendriánu chybí v rozpočtu 50 miliard.
Naprosto jasně to potvrzuje včera vládou schválená zpráva o plnění rozpočtu za první čtvrtletí 2023, kde je u plnění těchto příjmů uvedena jedna velká nula. Jako stínová vláda proto opakovaně vyzýváme ministra financí, aby vrátil veřejným financím věrohodnost a předložil novelu zákona o státním rozpočtu, která nebude podvodem desetiletí, ale věrným obrazem skutečnosti. Tak, jak bylo doposud v éře před Zbyňkem Stanjurou, v celé novodobé historii České republiky dobrým zvykem. V podstatě neuběhne den, abych vámi novináři nebyla konfrontována s nějakými novými balonky nebo výstřely této vlády. Tu chce vláda zvýšit DPH na teplo, vodné a stočné, tu chce zrušit příspěvek na FKSP, který desetitisíce lidí využívá například, pozor, na penzijní připojištění. Takže v době, kdy diskutujeme důchodovou reformu, tady jeden motivační stimul chceme zrušit, který nakonec nepřinese státnímu rozpočtu téměř nic. A do toho se vláda pořád tváří, že řeší koncepčně důchodovou reformu do všech těch problémů, o kterých jsem hovořila doposud. Je to prostě jeden velký vládní chaos, který tato země ještě nezažila, a já pevně věřím, že už dlouho zažívat nebude. Děkuji vám za pozornost. Já také děkuji a poprosím i nového stínového ministra zdravotnictví, pana Kamala Farhana. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych se zde krátce vyjádřil k nedostatku léků v České republice a krátce okomentoval současný stav v rámci psychiatrické péče. Za mě až zarážející, co členům vlády prochází. Situace na trhu léků v Evropě není jednoduchá. Ale Česká republika je snad jedinou zemí, která chce vyřešit tento problém tak, že bude trestat soukromé farmaceutické firmy za vzniklou situaci. V ostrém kontrastu proti tomuto jednání je například jednání ministra zdravotnictví Německa, který řekl, že za nedostatkové léky bude platit víc, vyjednal i zvýšené úhrady za léky, které jejich pacientům chybí. Co je až absurdní, že například člen správní rady a vládní politik včera oznámil, že léku je nedostatek, protože lidé jsou nemocní. Lidé jsou nemocní, budou nemocní a je to situace, kterou se musí české zdravotnictví vypořádat. Po prohlášení, že špatné výsledky české vlády mohou statistiky, je podle mého názoru další z absurdních výroků této vlády, který jsme se dozvěděli tento týden. Tento týden také psala média o problémech, co se týká psychiatrické péče. Ta je v České republice krátce před kolapsem. Problém není jenom v tom, že chybí lékaři, ale problém je i v tom, že je nedostatek léků. Ty nechybí však pouze jenom z výrobních důvodů, ale i proto, že ministr zdravotnictví nevyužívá všechny možné legislativní prostředky k tomu, aby tyto léky zajistil. Krátce bych se ještě zmínil, když jsem napsal na Twitteru minulý týden a upozornil jsem na situaci, která vznikla v rámci psychiatrické péče. Na ministerstvu zdravotnictví ministr od 1.1.2003 fakticky zničil celé oddělení reformy péče o duševní zdraví, kdy úvazky tohoto oddělení zredukoval na dva, dnes odešel, nebo v minulosti odešel jeden člověk a v současné chvíli psychiatrickou péči v rámci ministerstva zdravotnictví řídí jeden člověk. Minister zdravotnictví rovněž ukončil činnost Rady vlády pro duševní zdraví, kdy z vládní úrovně podsunul pouze pod ministerstvo zdravotnictví. Rada vlády pro duševní zdraví byla vždy podřízena přímo premiérovi. To nebylo samoúčelné. Premiér mohl úkolovat jednotlivé zodpovědné ministry, kterých se předmětná problematika týkala. Musíme si uvědomit, že psychiatrická péče je komplexní a proto to dávalo smysl. Mohl úkolovat jak ministerstvo práce a sociálních věcí, ministerstvo školství, ministerstvo spravedlnosti. V současné chvíli Národní rada pro duševní zdraví, která spadá pod ministerstvo zdravotnictví, je pouze diskuzním kroužkem bez nějakých větších kompetencí. Zastavení
reformních aktivit vede ve svém důsledku nakonec i k tomu, že vlastně o psychiatrii mezi mladými lékaři a mediky není zájem. A krátce mi dovolte dnešní ranní situaci týkající se léku disulfiram, což je antabus, který se týká asi 30 000 pacientů. Jeho nedostatek a jeho výpadek vlastně v současné chvíli ohrožuje vlastně léčbu těchto pacientů. Ale co je zarážející, že v našem státě můžeme antabus sehnat na běžně dostupných bazarech. Jedná se o lék na předpis a myslím si, že toto je trestuhodné. V lékárnách není, na bazaru je volně dostupný nebo k prodeji. Závěrem mi dovolte, abych poznamenal, že situace na trhu s léky není jednoduchá, ale laxnost a přístup ministra zdravotnictví k řešení celé situace je alarmující. Co mě minimálně mrzí, je její přezíravost TOP 09 a její předsedkyně Markéty Adamové Pekarové, která tomu jen nečinně přihlíží a při nejhorším to i toleruje. Děkuji.